Víte, že jsem si na Gimplu představoval, že život bude o dost lepší. Kdo se první slíkne, odstartuje boj proti krizi. Akce! Nejsem sráč! Ty vole, nejsem! Měli jen skromná přání. Ty vůbec něco, co vám nejde, pane kapitáne? Neumím to s holkama. Srpnových léta vůbec. Nechci si přijít tu dneska ke mně do pelíšku. To teda nechci. Snad skromně milování. Ty se tady taky vyspala? Co kdyby jo? Vadilo by ti to? Je netrápilo nic. Kluk nebo holka? Měli jen skromná přání. Potřebujete s něčím pomoc, pane kapitáne? Za všechno může čas. Tady je dámské oddělení. Proč se ptáš? Jsem na poradě. To, co se skrývá v nás. Já tady odmítám vyrábět humor z nechutnosti. Já asi potřebuju blech. To tam vidět ten porek. Je delší. Kluci, tady je to skvělý. Ty jsi hodnej kluk, ale tváříš se jako vrah. Pak se nediv, že žiješ se mnou. Já myslím, že bude lepší, když se odstěhuju. Prosím tě. A proč? Děsně mě sereš. Taky se ti nelíbilo na kolenou. Sávej, tak